Kde ten Pavel zase je? Jsem zvědav, na co se vymluví tentokrát. Co to má znamenat? To je nějaký trik, nebo co? Rozdíráš, co? Hele, moderní technologie. Co se divíš, ale dnešní svět motorismu se bez tohohle neobejde. Na blbiny to tě užije, co? Čau, Bonde. Nazdar. Pro boha, co to máš na sobě? Pavle, kdy už konečně začneš brát to natáčení vážně? Já? No právě, že já ho beru vážně. Jo. Jo. Hele, sleduj. Maximální výkon 375 kW, což máš 510 koní, jo. Trvalý pohon 4x4, to je samozřejmost. Jo, 740 krouták. To je, prosím, Range Rover. Range Rover. No. Aha. Si to představ, ne, hele. Jedeš kanionem, jo, volný tempo, zabíraj všechny čtyři, pak ho kopneš do slabin, se ti splaší, jo, držíš si Stetsona, aby ti neulítl. Jo, tak už chápu, proč jsi takhle oblečený. Dneska, kamarády, ale testujeme. Starý SO ze 64. takzvanou pagodu, chápeš? Počkej, dneska je jízda poligonem Range Rover? Ne, toho už jsem testoval, když ty jsi byl u logopeda. Jako beze mě, jo? Jo, a Jaguara taky. No. Takže na mě zase zbyla demolice, jo? Dneska ale testujeme tohohle krasavce. Tak sedej. Počkej, je to jako mám jet v tomhle? V tomhle, jo? Sedej. No, moment, ale jsem na řadě, řídím já, jo? V tomhle? Zapomeň. To chcíplo. Do I sound?